Tak... Ahoj lidi, tady Tary a Jay. Cože? What the fuck? Tak, ahoj lidi, tady Tary a Jay. A vítejte u dalšího našeho společného videa. Dneska tu máme Sideflip Challenge. Tohle není klasická horse challenge, protože tady nezadáváme. Tady jenom řekneme, skoč sajda na tom, skoč sajda tamhle, tamhle. O tom to je, jako backflip challenge. Backflip challenge, že se vám hodně líbily. V čem to spočívá, Jay, jak funguje? Spočívá v tom, že já zadám tady mu sideflip, on to musí dát, má na to dva pokusy. Problém je v tom, že dnešní trest je ultimátní a ultimátní je v tom, že ten, kdo prohraje, tak od toho druhého dostane 50 tisíc zlotých. Ne, korun, sorry. Zlotých. A nejhorší na tom je to, že já šetřím na byt a ty prachy mám prostě na byt, což znamená, že jestli já to prohraju, tak bydlím u Taryho. A což by mi vůbec teda nevadilo, ale uvidíme, jak to celý bude. My doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, dávejte lajky, naše Instagramy a TikToky jsou v popisku, určitě tam dejte follow, budeme moc rádi. Kámo, já reaguju. Kámo, ale nejvíc Eminem. Víc, co on úplně zhel, největšího Eminema, kámo. To... Největšího Eminema. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Yes, vyhrál jsem. Jaký písmena sbíráme dneska? Hrajeme na side, což znamená s, i, d, e, čtyři písmena. Hej, Jay, tady ti zadávám sideflip po lavičku s dopadem na ten kanál. Ne! A musíš na tom kanálu zůstat, takhle. Pojď to dáš. Já se bojím o svý prachy, o svůj bakšiš, o svůj škváru. Taky nebyl. Ty bogis. Počítá se to? Na poprvý. Genius, genius. Ty půjdeš sideflip takhle, takhle ze spoda nahoru. Takže ty to půjdeš tady v úrovni přes koš. Co? Jo, až dozadu. Přes koš? Přes koš. A budeš mít písmeno a já budu blíž k tomu, že si nechám svoje prachy a ještě k tomu dostanu tvoje prachy. Sakra. Co jsi to tam lel? Co to tam lel? Tady, invert sajda sem s dopadem. Kámo, tohle mi nemůžeš dělat. Takže já to prostě jdu. Co? Tak to jdi do prdele. To byl první pokus, jo? Ne. Ne! Co je, Jay? Co pak se děje? Vole, jsi vytočený. No co čumíš, já už tady žebrám, protože vím, že o to přijdu. On už tady žebrá. Ty vole. PSA podkladla žební kostko. Ty kraso. Side flip. Nahoru a dopadneš tady a ustojíš to. Co? Stromečku, já měl vždycky rád přírodu, vy všichni to víte, já měl rád přírodu. Tak mi teďkon ta příroda musí vrátit. A ustát, připomínám, ustát. Ty foky se zbláznil, ne? Ustát! Yes! Ustát! To prčeť! To prčeť! Hej, to se nepočítá! Yes, ustát, baby! Vole! Rozpoutal sválku! Ne, to jsi rozpoutal ty! Ne, to jsi rozpoutal ty! Ty jsi rozpoutal! Budem se hádat? Ne, hlasujte, kdo rozpoutal válku, jsem dojíčka! Máš skočit uvnitř sideflip, tak šup! Kámo, to nejde! Pojď. Oh! On to dál. Kámo, ale pod mega tlakem, kámo. Největší tlak, kámo. Pod mega tlakem v životě jsem tohle neudělal. Kvůli tobě. Co si zkouším sideflipy z místa, jak mi to absolutně nejde. Vlezu do výtahu a asi nejlepší... Nejlepší sideflip, kámo, z místa, co jsem snad kdy udělal. Já mu taky zadám něco v hodně úzkém prostoru. Tady, ty si můžeš vybrat, jaký směr to bude a ten sideflip uděláš na eskalátor. Já se bojím. No počkej, rozeběh ses a udělal si. A pak já se bojím, takže já bych to jako možná i počítal, jako že to je pokus pryč. Co myslíte, diváci? Jo, je to pokus pryč, souhlasím. Já bych byl stejná svině na tebe, totiž. Shots fire. Já se bojím. Bang, vole. Ty krávo, už nikdy, já jsem z toho úplně vyschýzlej. Prosím pěkně, sideflip, potamtud, sem dolů a tady zbouráš lidi. Ne. Jo, lehce. Ne, to je jenom o sideflip. Lehce, do nich nelíteš. Ne. Hi. Hi. Español, sí. Coño. ¿Qué tal? What the fuck? Co?
OK, dobře, myslel jsem, že nabourám do všech, tyjo, ale do někoho, s kým se dorozumím španělsky. Wow! Exkluzivní sideflip. Vidíš tu zeď? Ne, nevidím. Vidíš jí moc dobře. Tak na ní pojď sideflip. Teď víš, že nesnáším vejšky, kámo. Jo, já vím, že nesnášíš vejšky. Jo! Je to jenom tvoje. Já se bojím. Jako je tam dost lidí, když spadne, jak spadne na ně, jako když zpěvák skáče do pódia. Yeah. Ano, zpěvák skáče z takový vejšky, že jo? Si... Já tě nesnáším, ale hele, na backflipovi si mě vyřadil, na tomhle mě nedáš. Já najednou mám přirostlý paty, jízdi, nechce se mi odrážet. A nejde to kam. Je přilepenej, super glue. Yes, baby. Kámo, já jsem to dál. Teretoš, ty vole. Z tohohle jít sajda. Jako ze zhora. Jako dolů? Ano, ne nahoru. To se asi posl***kyně, ne? Jo, párkrát ano. Stáně ti to dosvědčí. Co? No a pošli to tam? Nice! Dobře! Hnus! OK, tak jo, takže jsme na další místě. Počkej, sorry, to, že ti skáču do řeči, ale pro tebe mám překvápku. No. Ty vole, za co? Hej Jay, to byla jen taková kamarádská. Za co? Říkám, to byla kamarádská facka, tak povídej. Kámo, ty jsi mi vykopnul moudra. Promiň. To byl vtip. Tak víš co, OK, fajn. Sideflip tady na tom. Dělej. Ne. Jo. Ne. Dělej. 3, 2, 1. Woo! Yes! Já to sice nemám radovat, ale mám z toho radost taky. Prdelní plác, pojď si tady teď. Oh! Kámo, to nechci. OK, skočím to sem. Ono jako na rozdíl od toho betonu ta tráva fakt jako není moc měkčí. Akorát teďka jako chci, je, aby tady se podíval, jestli tam není někde nějaká jehla. Já bych se nerad jako pích nějakou drogu. Oh, tak tohle, čámo, bylo nejvíc čistý, čámo. Čámo? Čámo, dobrý čámo. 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 Mám tady pro tebe jednu takovou srandu, kam jdeš? Mluvíš, tam nikdo není. Tobě mluvím, jsem tady. Na tebe mluvím. Ty uděláš kontakt sideflip. Palm znamená... side. A sideflip. Yeah. Ty krávo. No jako do paci na nohy, no já to počítám. Ty vole. Taky to, když vám hvězdy leží u nohou. Zvedej se, vágu si, za co tě platí. Co děláš, ty blázne? Ty vole, debil, kriple, valíme se tady po zemi jak hovn. Zvedni mě. To víš, jo. No ale tak se zvedej. Tak mě zvedneš, tak já se snažím, ale... Dobrý. Zadávám. Jay, tady půjdeš sajda, dopadneš na ty schody. Kámo, třeba takhle od křichtu. Teď se dávám já. Skoč, sideflip, z toho automatu na lístky. Ty jsi fakt hloupej, až to bolí. Šup. Kámo, co když se to urve? To se neurve, to spíš ty se rozsekáš. Ne, tady to drží jen na dvou šroubech. Ty krávo. Jako, bál jsem se za tebe, to ti budu povídat. Ty vole. Vběhneš sem do prodejny, vemeš si košík, a tady s ním skočíš sajda. Pak ho vrátíš samozřejmě, ne, necháš si ho domů, i když hodil by se. Já si to prosím jenom na chviličku půjčím a hned vrátím, jo? Ne, to nemůžu udělat. Víte, už vracím. Děkuji. Ale to nemůžu udělat. Děkuji. To se nedělá. To se nedělá. Ona to ječela, když já už jsem letěl v sideflipu, takže... OK, tady! Mám tady pro tebe jeden challenge. Oh. Vidíš tu motorku za mnou, kterou já nevidím, protože jsem jasnovidec. Proskoč jí sideflip. Tak jsem to dal. Vidíš tady ty krásné kytičky? Jo. Oni nechtějí, abys na ně zdupnul, takže ty máš na úkol rozeběhnout se, odsaď se odrazit a přelítnout na trávník. Dopadnout a dát ještě hvězda side. Teď zažiješ bídu. Hej lidi, on to ještě neví, ale ono pršelo a je úplně mokrá tráva. To třeba mega klouže. Já ti to zapomněl říct, Jay, ale používej občas svůj mozek. Ono když prší, tak tráva klouže. A já jsem věděl, že to bude klouzat, ale ne tolik. Dobrý, tak to nejdu znova, kámo, nechal si dát písmeno.
Yes, má. Má SI. Tady? Ne, to nejsem já, to nejsem já. Zadávím si to tam kolem jdoucím. Myslím, že jako jsi úplně takový jako alergický na svý jméno. Jo, brutálně. Tady sideflip na kolej, prosím. Proč? Proč je takovej debil? Proč? Já si to nejdřív zkusím tady, jo? A by si měl dát. Teď. Ty krávo. Ale to jsem měl dát na tý koleji, ne skoro na mě. Jo. Jay, zadávám ti side odsaď, sem. Pej, ty bys ses tak rozsek... Kam jsi tu skočil? Takže jednou nohou takhle, tady bych nechal kotník a celý bych si ho sjel. To je hnus, kámo, to je fakt jen tusí. To najdu. Já bych to dál, já to dělat ale nemusím. Podívej se, jak jsem dopad, kámo, to bych nemusil. Hele lidi, víte sami, že bych to skočil, ale já to dělat nemusím, Jay. Takže máš písmeno, sit, ten lenochod sit z dobe ledové. Pro tady ho jednu exkluzivní věc. Tady! Invert wall side. Hej, ty jsi viděl horse challenge se Shintym a na tom jsem dostal písmeno od Shintyho. To nebylo ono. Jak? Co? Já jsem se jen rozcvičoval. No ale tak to máš pokus pryč. Pokus? To mi můžeš rovnou jako dát i druhý pokus pryč, kámo. Ale tak jo. Hej, víš co, já se s tou vůbec nebudu bavit, nechám si dát písmeno a jdem, já tě teď zničím. Tak fajn. Tak kdyby ho svědělo pod paží, ty úplně. Tak když se oholíš a svědí tě, tak kámo. Přesně takhle chodíš, kámo. Co pojď ven, vole, pojď ven. Jsem venku, sudnej bote, zažiješ nějaké Ameriku. To mi nezadáváš. Ty kráso, hej, Jay. Jo. Já už jako docela nevím, co ti zadávat. My už jsme dneska docela jako v hodně věcí prostě hecli a napadá mě taková fakt blbost. Prostě skoč, sideflip s odrazem o kameramana. No? Ty děláš prděl tady, ne? Tak na, zadal jsem. Ty vole. Já nechci prohrát, takže zaklekni. Jak zaklekni? Zaklekni. Neboj se, kámo, to bude fakt vteřinka. No prdele. A se boj. Cože, jak nic? Ah, dobrý? Taková masáž. Já jsem šláp na ledvinu. Na ledvinu, prej. To bolí. To nedělejte doma. Hej, tak třeba jako tohle. Tomu se říká thajská masáž po parkouristicku, víš co? Dejte mi to radši, ty vole. Nejvíc, víš co? Chci, aby si ty udělal sideflip na to prkno. Cože? Sideflip precis na to prkno. Ty krávo! A jestli ho zlomíš, tak tě zlomím já. Tak jo. Do prčic, aha. Já jsem si dal kotníkama do sebe. Aha. On dopad takhle. Takhle dopad. Ne, no jsem dopad tak, cinknul jsem si. No ty jo, jak si dopad takhle, kámo. Oh shit, gong největší. Jo! Yes, baby! Ne, do prdele! Pokud umíme počítat... Neumíš! Tady právě dostal čtvrtý písmeno, čili má sight. Ne! Tak si dám oslavný kino. Ne, kámo! Jakože teď jsem přišel o 50 tisíc, proto se takhle raduje. Jo, protože budu jít já! Kámo, ne! Ze všech trestů mi tenhle vyhovuje nejvíc. Protože jsi neprohrál troubo. No právě. To je hazard. Já jsem myslel, že to dám na ten skrk. No dobře, nebudeme to komentovat. Jdeme proto, chci to mít skrku co nejrychleji. Yes, baby. A musíš posnapovat. Zde na pravé straně můžete vidět pochod vítěze. A na levé straně pochod poraženého. Samozřejmě nejde o vítězství, jde o to, že jsme se zúčastnili. Jo, drž klapačku radši, jo, laskavě. Ten trest jsem vymyslel já a chtěl jsem nevinnýho Jay obrat o všechny jeho prachy. A nakonec to dopadne tak, že obral Jay mě. A mám 50, protože jsem vyhrál. Ale no tak tady, trošku úsměvu do toho. Jako vážně, já ji tak nerad tahám úplně ven. Vytáhni. Ona nejde, ona se zasekla. Ono, to nejde. Ale... To nejde.
Ne, že mi zlomíš, ne. Ne. Výběr. Pilovat ten hasl, chillovat se bude pak. Výběr. Raz, dva, tři. Ne. Stačí? Nechceš tam přidat ještě nůhu? Jo, můžeš klidně. Ale já stukám. Stvrzenku. I se stvrzenkou to bude to stát. Tak ale schválně. Já slyším ten zvuk prostě. Odejměte kartu. Oh, ne. Děkuju. Cashflow, chápeš? Tak, hele, tady víš co? Já budu takovej kámoš, že ti za to pozvu na zmrzlinu. Cože, já čekal, že budu takovej kámoš a dám ti půlku zpátky a on, ne, já ti pozvu na smrzku za 29 korun, fakt dík, no. Jay, ano? Mě by zajímala jedna věc, co si za mých 50 tisíc pořídíš? Udělám to, že půjdu do České národní banky, rozměním si to a budu to mít na MHDčko. Na jedno minimálně. Koruny? No, no, asi hele na 5 koruny, 10 koruny a 20. Kámo, tak to si vem pytel obrovský, jo, vole. Jo, prostě. Půjdeš takhle. Hele, vezmu si nové pytel santiácký, víš co? Santiácký. Rozměním si to a budu mít minimálně na 10 let tyjo na MHDčko. Takže si nemusím dělat papíry, protože budu mít na MHDčko. Hele, o co si zahrajeme příště? O 100 hadrů? Já ani nemůžu říct závěr videa. Lidi, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr a sledujte nás na TikToku. Jo, prosím, a já jdu tady ho pozvat na zmrzlinu. Lidi, pište další videa, který byste chtěli vidět s náma, s Jayem. Pozdravujte mámu. Trest byl fakt jako dobrý. Takže já to vidím tak, že tohle je závěr videa. Mějte se hezky a čau.